Good. Dobrý den, máme za sebou poněkud rozpolcený reprezentační sraz, ze kterého nakonec rezultovaly 4 body. Zda je to hodně nebo málo, to si povíme v příštích minutách Football Focus podcastu, tak vítejte u jeho sledování i poslechu. No a kromě toho probereme taky téma ženského fotbalu a nebo pozici kouče Michala Bílka v Plzni. A na to všechno a mnohé další je tu s námi Jonáš Bartoš z deníku Sport. Ahoj, Jony. Ahoj, dobrý den. Chybět nemůže Pavel Jahoda z webu ČT Sport.cz. Ahoj, Pájo. Ahoj, Ondřej. Ahoj všichni. Pardon za lehké zpoždění, ale snad to napravíme. Ale každopádně je to takový zvláštní pocit točit ve dvě oproti těm klasickým 10-30. Člověk je najezený a má takový jako netradiční pocit z toho celého. Ale uvidíme, věřím, že to bude v tom, že dneska se budou sekat hlavy klasicky. No a později se k nám připojí taky kolega z České televize David Kalous. A příjemný poslech přeje Ondřej Nováček. Jdeme na to. 2 zápasy, 4 body. Český národní tým má za sebou, jak už jsem říkal, vstup do kvalifikace o Euro 2024, který vedle velkých pochval přinesl i velké rozpaky. Tak na úvod se tě, Jony, zeptám, jak to vlastně hodnotíš, ty 4 body. Zda je to hodně nebo málo. Kouč Jaroslav Šilhavý říkal, že před tím dvojzápasem by to brali, ale pak jsme viděli ten průběh. Asi to mohlo být víc. Tak vzhledem k tomu Moldavsku musíme říct určitě, že to je málo, protože porazit doma Polsko po výborném výkonu, skvěle si tu kvalifikaci rozjet, získat si takový srdce fanoušků, bych řekl, kteří bylo cítit i mezi lidma, že najednou se o tom národňáku začínají bavit. Ten zápas byl ve vyprodaném Edenu fakt skvělej. Všechno si sedlo, no ale pak se to trochu, ne trochu, ale prakticky se to popraví tím, co hráči předvedli k Moldavsku, a je to velká škoda, takže já říkám, že 4 body za téhle konstelace jsou málo, ale samozřejmě vzhledem k průběhu dalšího vývoje kvalifikace jsou to pořád 4 body a jako věci jako postup a podobné věci jsou ještě otevřené. Tak jako já bych dokonce řekl, že tímhle utkáním a těmihle 4 bodami nebo body se můžeme bavit i o tom, že reprezentace si dala takový první malý razítko na to, že na Euro by se měla dostat, protože dokázala porazit Polsko. A ač se dostaneme k tomu zápasu s Moldavskem, který byl, když to řeknu ještě hezky, velice tristní, tak ten základ se teďka položil takovej, že pro ty zbylé utkání a pro tu situaci ve skupině, kdy budeme brát v potaz, že postupují 2 celky, tak si myslím, že už je to skoro až nezahoditelné. Ale tohle spíš nemá být ani myšleno pozitivně s tím, jaká je tady vlastně k těm 4 bodům ta pachuť z toho Moldavska a celkově z toho dění v tom utkání, která, jak to je klasicky, ale jeden den jsou velké dobrá hasiní Liony, jeden den jsou oslavy, ale jak se něco nepovede, tak to komplet překryje to, co naznačilo třeba pozitivní směr, kterým reprezentace by se mohla udat. No a tak teď mi, kluci, řekněte, čím si takhle 2 rozdílné výkony jako den a noc vysvětlujete. Na jedné straně máme nejrychlejší vstup do mistráku v podání národního týmu v historii a na druhé straně to, co jsme viděli v Kišiněvu. Hele, Ondro, my jsme se tady párkrát bavili i v rámci ligy, jsme se často zmiňovali jsme, jaký je rozdíl nastoupit proti silnému soupeři a proti slabému, jak může dojít po podcenění, že najednou ti to nejde tak dobře, jak jsi třeba představoval, a do utkání se nedostaneš. To je za mě jeden faktor. Faktor 2, o kterém jsi sám mluvil, je start do utkání, který byl fantastický a kompletně to ovlivnilo celý ten vývoj duelu s Polskem. Navíc podpora fanoušků a zmínil bych určitě hřiště, které bylo dosti, já bych řekl, až katastrofické v Moldavsku, a divím se, že se vůbec na takových stadionech kvalifikace mistrovství Evropy v současné době ještě může hrát. Ale za mě, pokud budeme brát v potaz tu odvetu samou jako takovou, tak za mě nejvýraznější faktor, proč se nepodařilo navázat na ten první duel s Polskem, je krok trenéra Šilhavého, respektive žádný krok trenéra Šilhavého. Pokud se teď podíváme na ten vývoj, jak to bylo a jak si český tým nedokázal s outsiderem poradit v prvním poločase, tak osobně jsem čekal, že se dočkáme minimálně změn v rozestavení,
Možná bych k tomu ještě přidal některé změny v sestavě, teda upřímně určitě bych je dodal. Pro mě je vlastně nepochopitelné, že trenér Šilhavý do toho sáhl až někdy v 75. minutě a dokázal na to dění na hřišti vlastně nějakým způsobem nereagovat. A jak se tady po prvním duelu proti Polsku mluvilo, že možná trenér Šilhavý trochu změnil se a možná na ten fotbal nahlíží trochu jinak, tak myslím, že to utkání v Moldavsku opět naznačilo, že to je pořád stejný Jaroslav Šilhavý, pořád stejně konzervativní trenér, což nemusí znamenat primárně nic špatného. Ale za mě, jak bylo na místě ho chválit po utkání s Polskem, kdy tu sestavu trefil dobře, kdy tu taktiku trefil dobře, ač je pořád potřeba zmínit ten fantastický start, který Poláky rozhodil a ono pak se hraje proti rozjetému celku, jako bylo Česko, které mohlo bránit a hrát skvěle organizačně vzadu a přecházet na rychlé kontry, na což tam měli Kuchtu s Čvančarou, hraje se to velice dobře, tak prostě proti Moldavsku to bylo strašně málo. A to nejenom od hráčů, kteří prostě na tom hřišti podali za mě slabý výkon, tak i od trenéra, který na tohle měl jasně reagovat a pro mě nepochopitelně to nepřišlo. No, myslím, že hráči si možná trošku mysleli, že to půjde samo, protože po tom výborném zápase s Polskem, kdy opravdu jim sedlo úplně všechno, včetně toho perfektního začátku, tak si asi nikdo vůbec nepřipouštěl, že poletí do Kišiněva s tím, že by tam mohli ztratit. Pochopil bych i to, že ten Šilhavý do té sestavy nechtěl úplně sahat, protože opravdu mi to vyšlo a tam drtivá většina týmu předvedli, když ne na standardní výkony, tak minimálně to, čeho jsou schopní. Takže tohoto chápu, ale samozřejmě potom ta jeho nereakce v druhém zápase je špatně. Viděli to podle mě všichni, kdo ten zápas sledovali, že to nefungovalo, jak nějaký rozestavení, jak systém hry, tak i personální obsazení a ve chvíli, kdy na lavičce mám možnosti, jak s tím zápasem něco udělat a neudělám to, tak to jde za mnou jako za trenérem. Samozřejmě na place jsou hráči, kteří k tomu taky asi mohli i přistoupit trošku jinak. Věřím, že to tam bylo hodně složité, pršelo ten terén, opravdu i přímo na místě jsem teda nebyl, ale i z televize bylo vidět, že hlavně na té jedné straně hřiště, kde v první půli hrál Vláďa Coufal, tak to byla hlína skoro a hraje se na tom špatně. Když tomu přičteme to, že soupeř k tomu přistoupil velmi dobře, Moldavané byli skvěle nachystaní, ovževnatí, chodili do těch soubojů s větším odhodláním a ten zápas prostě chtěli zvládnout víc než český tým a když si to čeští hráči uvědomili, že to nepůjde samo, tak si to uvědomili později a už se do toho zápasu nedostali a výsledkem je ta remíza 0-0. Ty jsi, Jony, zmínil jednu důležitou věc. Kdyby trenér Šilhavý na té lavičce neměl některé fotbalisty, kteří mají formu jako kráva, tak si řeknu OK, nemáš kam brát, nemáš na co sáhnout, tak nechceš sáhat, tak nechceš ukázat na fotbalistu, u kterého si nejseš jistý, že ten vliv na to utkání bude mít okamžitý. Ale jak tady píše Jan Kol, když jsme viděli, jak se to utkání vyvíjelo a jak ten systém, který trenér Šilhavý a ten tým, jaký měl, nefungoval, tak právě třeba zmíněný Lukáš Sadílek v tom středu hřiště, které v součtu Tomáš Souček, Antonín Barák prostě nebylo dostatečně kvalitní na to utkání, nebo respektive dostatečně do něj nevstoupilo natolik dobře, aby tomu týmu přinášelo ty benefity, tak bych čekal, že právě jména jako Sadílek, Václav Černý, který má fantastickou formu a mohl by oživit to křídlo, tak by se na ně ukázalo a buď už v poločase, nebo bych dokázal ještě přijmout fakt, že si řekneš OK, kluci, přijde, popovídáme si v kabině, řekneš jim něco, hele, takhle to nejde, pojďme do toho druhého poločasu stoupit mnohem líp. Používám tady tyhle fráze, ale tušíme, jak to myslím. A když ti to během 5-10 minut nebude fungovat a bude pokračovat ten obraz na tom hřišti úplně totožný, tak bych čekal právě okamžitě razantní minimálně jeden zásah do sestavy, v tomhle případě klidně větší invazi nováčků plus změna rozestavení. A to jsme neviděli. Viděli jsme prostě stereotypní styl, bez překvapení a podle mě jako, já když jsem to viděl, jak se Moldavsko na to utkání připravilo, tak jim stačilo vidět zápas s Polskem, měli přesně představu, co se bude odehrávat. A trenér a outsider, nebo trenér a hráči outsidera na to byli připraveni velice dobře. Jony. A ještě bych tady
zmínil jednu věc, že mně přišlo, že trenéři vůbec, jako čeští trenéři, neměli vůbec připravené nějaké varianty, s kterými do toho zápasu jít a co vůbec v tom zápase může nastat. Mně přišlo, jak kdyby ani oni si nepřipouštěli to, že se ten zápas nemusí vyvíjet dobře a pak ani oni nevěděli, co s tím, že přece si samozřejmě asi každý počítal s tím, že my jako favorit do toho třeba dobře vstoupíme, dá se rychle branka a půjde všechno jako po másle, ale musí kor trenéři musí být připraveni na to, když to po másle nepůjde, mít pak přesně varianty, říct si, hele, v 50. minutě, když to nejde, tak tam dáme Vaška Černýho. Víme, že Vašek Černý v tom systému, který trenéři vyzkoušeli a fungovali proti Polsku, tak tam úplně hrát nemůže, ale tak přece k tomu máme připravenou i změnu rozestavení. Nabízí se pak obětovat jednoho stopera, protože hrát na tři stopery vzadu ve chvíli, kdy máte dominovat a hrajete proti zahuštěné obraně, tak podle mě není úplně efektivní a je to jedno s druhým. A jak jsem říkal, opravdu tam mi chyběl pak nějaký plán, vůbec nějaká myšlenka, jak na ten nepříznivý vývoj zareagovat. Kluci, viděli jsme, že nehrál jak Ladislav Krejčí mladší, tak i Alex Král, s čímž asi Jaroslav Šelhavý nepočítal. Byl to podle vás třeba jeden z kamenů úrazu? Tak za mě šlo o hráče, kteří patřili k nejlepším v tom prvním zápase. Myslím si, že hlavně Alex Král chyběl v tom středu pole, protože Tomáš Souček má své kvality, své přednosti, jinak by samozřejmě nehrál v Premier League a nedržel se tam v základní sestavě takovou dobu, ale potřebuje mít vedle sebe pohyblivější hráče, kteří obsáhnou nějaký prostor a pracují pro něj a jsou takovým větším motorem v té záloze. A ukázalo se, že pokud to bude hrát ve středové dvojici pouze s Tondou Barákem, tak to nemůže fungovat, protože Tonda Barák má také nějaké rychlostní limity, vidět technicky velmi dobře vybavený, ale jeho pozice je spíš pod hrotem a s tím, že tam chyběl právě pracant typu Alexe Krále, který pak v tom prostředku pomůže a pak může vyniknout třeba Tomáš Souček nebo i Tonda Barák. Takže tady podle mě chyběl víc než Ladislav Krejčí vzadu, kde nastoupil Vašek Jemelka, který to zvládl, ale samozřejmě tam zase nebyla ta nastava, kterou Láďa umí a předvedl hned v začátku zápasu proti Polsku. Tak navíc, když vezmeme v potaz, jakou Alex Král má v současnosti formu. Je to zase krásně vidět, jak co to je půl roku zpátky, byla spousta fanoušků, kteří Alexe Krále odepisovali a říkali, že ten člověk už nemá reprezentaci co dělat, ale bylo tam je krásně vidět, jak ten hráč, když dostane prostor v klubu, dostane herní praxi, dostane se do formy, podobně jako celé Schalke, které začíná v Bundeslize usilovat o tu záchranu, tak se to na tom fotbalistovi může projevit krásně, jak už herně, tak i co se týče sebevědomí. A najednou vidíme Alexe Krále, na kterého jsme byli zvyklí z dob Slávie, Alexe Krále, který si dovolí, Alexe Krále, který má tam tu fotbalovost, má tam to vidění. To v zápase s Polskem to šlo krásně vidět. Ale ty jsi on přesně říkal, ten motor, když ti vypadne Alex Král, tak v tomhle případě se úplně nabízí vzít Lukáše Sadílka, který je motorem Sparty, máš tam ty vazby, ať už se to týče útočného dua. Trenér tohle mohl úplně jednoduše jako vyždímat to, co ve Spartě funguje a proč je Sparta v tomhle směru tak rozjetá jako teďka. A vlastně tomu moc nerozumím, proč potom nesáhl. Ano, Lukáš Sadílek ještě v reprezentaci doposud neměl odehranou tuším ani minutu, ale nebavíme se o 19-18 letým Zajícovi, bavíme se o hráči, který už má spoustu odehráno ve Slovácku, teďka je jednou z klíčových postav ze stupu Sparty a pro mě, on kdyby to tam zasadil do té zálohy, tak zmiňuješ důležitou věc, Tomáš Souček rozhodně teďka není v ideální formě, klidně by se dalo zvažovat o tom, jestli po tom prvním poločase neměl putovat na lavičku, ale to si dokážu třeba představit za jiné konstelace, kdyby tam byl Alex Král. Takhle, kdyby tam zůstal a padl vedle něho Lukáš Sadílek, který by tam kmital jako motorová myš, co vidíme ve Spartě, tak si myslím, že to ta záloha mohla vypadat úplně jinak. Ale zase, pro mě až nepochopitelná nereakce trenérů v tomhle směru. A je to takové, když to tady poslouchám, jak z Jonyho jsme poměrně hodně kritičtí, tak je to jako paradoxní. Jako, když to vezmeš
pátek, po pátku, nebo kdybychom natáčeli v sobotu, tak bychom tady měli asi pusu plnou superlativu o tom, jak si to krásně sedlo, jak trenér byl odvážný, že postavil Davida Juráska a Tomáše Čvančaru do útoku, jak sadil na takové ty zajeté prvky hry a jak trefil rozestavení. Ale tím pádem chci říct, za první zápas rozhodně není třeba kárat, za první zápas je potřeba pochválit, ale je tady prostě to B a ta až do očí bící nereakce, která stála za mě národní tým úplně zbytečně 2 body. Když jsme zmínili Alexe Krále, tak jenom taková krátká odbočka, kluci. Já vím, že to je dost vaření z vody, ale jak vidíte tu jeho budoucnost? Protože víme, že on v Schalke hostuje do konce téhle sezóny ze Spartaku Moskva, kde má ještě platnou smlouvu, tuším, ještě pro příští rok. Tak co s ním bude dál? Tak já začnu. Myslím si, že asi snaha všech, jak Alexe, tak klubu, myšleno Schalke, tak jeho agenta, bude ta, aby zůstal v Německu, protože evidentně se tam našel, zapadl, začal hrát, což dlouho mu chybělo a bránilo to v tom jeho dalším vývoji, takže ta snaha bude jasná. Samozřejmě pak bude záležet, jak se k tomu postaví v Moskvě. Co máme zprávy právě přímo od Karla Kysela, který zastupuje Alexe Krále, tak tam dojde k nějakým jednáním a čeká se na to, jestli zase nebude prodloužena ta výjimka pozastavení těch smluv u hráčů, kteří jsou pod smlouvou v Rusku, což se ještě může stát a v tom případě by nemuselo dojít k nějakému přestupu hned a mohlo by se pokračovat ve stejném modu, jako je Alex Král teď. Takže na tohle se ještě bude čekat, proto asi ještě na nějaké konkrétní jednání, jestli pak přestup tvrdý a za kolik, tak se ještě počká. Tohle to bude asi první a hlavní cesta, kterou budou chtít minimálně Alex Král a Schalke jít, aby se to prodloužilo a Schalke to vlastně nestálo nic na přestupu a nemuseli se Spartakem vyjednávat. Když tady, Pájo, padlo od tebe téma starý Jaroslav Šilhavý, nový Jaroslav Šilhavý, tak dokážeš si představit, že by třeba Tomáše Součka, kdyby ta jeho forma, neforma měla takhle pokračovat, že by ho posadil? Dobrá otázka. Musela by ta neforma být asi skutečně hodně výrazná a do očí bící a na jeho pozici být dostatečně kvalitní alternativa, aby k něčemu takovému došlo. Protože vidíme to dlouhodobě, že Jaroslav Šilhavý má svoje koně, kterým důvěřuje a u Tomáše Součka to jako není nic proti ničemu. Dlouhodobě byl opora, teďka ale rozhodně ta fazona není kdo ví jaká, ale pořád musíme brát v potaz, že je to hráč, který relativně pravidelně nastupuje v Premier League a když nemá takovou formu, tak potřebuje hold pomoc. A v tomhle případě si myslím, že mu trenér tak trochu nechal na holičkách. Naopak jsme viděli proti Polsku, kdy vedle sebe měl toho Alexe Krále, tu běhavou myš, běhavého robota, tak to fungovalo daleko lépe. Takže jako představit si to dokážu, ale skutečně v krajních situacích. Třeba mě v tomhle případě mě překvapilo, že sáhl ke změně na brankářském postu, že tam nebyl Tomáš Vaclík, ale byl tam Jiří Pavlenka, což ukázalo, že i tyhle staří zkušení mazáci ve smyslu dlouhodobých základních kamenů sestavy Jaroslava Šilhavého na tu lavičku můžou putovat. Ale jak sám asi naznačil, u Tomáše Součka je to zatím asi velice nepředstavitelná záležitost, že by měl být jako kapitán od první minuty na lavičce. Tohle je jenom dlouhodobé téma, ale spíš jsem chtěl naťuknout pozici druhého hráče z Vezhemu, že na posazení v tom druhém zápase nebyl až tak Tomáš Souček, byť bych k němu měl nějaké výhrady, že má limity v rozehrávce, když se hraje do plných, ale hlavně druhá půle vůbec nesedla Vláděvi Coufalovi. Je na ně vidět, že má za sebou pauzu kvůli zranění. První zápas s Polskem si to odehrál velmi dobře, ale taky šel dolů kvůli křečím a tam ta mezera mezi těmi zápasy nebyla úplně velká k tomu přejezd do Moldavska. Nejsou tam úplně ideální podmínky. Jednak teplo poměrně, pak déšť a podobně, takže to s tou regenerací mezi zápasy taky udělá své. Takže tam by se nabízelo třeba
právě spíš střídat Vládě Coufala minimálně v té druhé půli, než Tomáše Součka. Abychom každopádně jenom nekritizovali, tak kdybychom měli najít nějaká pozitiva, tak samozřejmě ruku v ruce s tím zápasem proti Polsku je to zabudování mladých hráčů, ať už to bylo v případě základní sestavy pro Davida Juráska nebo Tomáše Čvančaru, tak berete to, kluci, tak, že minimálně to Polsko ukázalo světlou budoucnost pro národní tým v případě nejenom těchto kluků? Ale světlou, tak takhle bych to řekl. Ukázalo rozhodně to, že David Jurásek a Tomáš Čvančara, ač nováčci v národním týmu, tak dokáží hrát tak dobře, že zapadnou velice rychle a mají okamžitý impact na ten výkon celé reprezentace, zejména bych zmínil jméno Davida Juráska, což je za mě ani ne v otázce let, ale řekl bych v řádu možná měsíců. Uvidíme, jak to bude pokračovat ve zbytku sezóny i s výhledem na mládežnické euro, ke kterému se ještě tady asi dostaneme, ale pro mě je to adept na přestup do některé z top 5 lig Evropy, protože to, jakým způsobem on, řekl bych, skoro až každý měsíc výkonnostně roste a vidíš, jak se neustále posouvá a jaké on má prvky hry, které jsou typické pro moderní levé obránce, respektive wingbacky, tak myslím, že lepší týmy z lepších lig si toho nemůžou nevšimnout a vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby přišlo nějaké brzké laso právě na tohle hráče. U Tomáše Čvančary se můžeme bavit možná vlastně o tom samém, protože vytáhlý, rychlý útočník, který si nebere servítky, vidíme, že dokáže být i flexibilní, kdy ve Spartě hraje na křídle, dokáže hrát i na tom hrotu. Zase jsou to oba kluci, kteří můžou hrát na mládežnickém euru a kdyby jim to tam sedlo, pokud tam samozřejmě budou, tak nechci říct, že by najednou byli na očích daleko více. Víme, jak funguje datová analytika, víme, jak největší týmy z nejlepších lig mají skautsky pokrytý velký prostor a velké penzum týmů, zejména u týmů, které mají nějaké jméno v Evropě, což pořád, ať Sparta dlouhodobu, teďka nějakou dobu nemá takové úspěchy v rámci poháru, tak stejně si myslím, že pořád je nějakým způsobem na očích a vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby tyhle dva kluci klidně v létě putovali o nějakou tu soutěž dál, což by pro jejich rozvoj, pokud by dostali adekvátní místo v dobrém týmu, mohlo být jedině dobře. A zároveň pro reprezentaci, Ondro, abych ještě se úplně na začátek vrátil, je dobře, že trenér, ať jsme ho tady kritizovali, tak tohle se nebál. Nebál se tam sadit na to, že funguje tandem Kuchta, Čvančara, nebál se sadit na to, že David Jurásek je výraznou postavou levé strany Slávie. A takhle by ta reprezentace měla fungovat. Sázet na to, co funguje v týmech, když tam máš více do kluků, kteří hrají pospolu, využívat těch automatismů, využívat těch schémat, na kterých ty týmy dokáží hrát ten kvalitní fotbal, ať už je to Sparta nebo Slávie, jelikož těch hráčů z těchto klubů tam bylo teďka výrazně víc. Já tak Pavel to řekl přesně, oba si tu, o té nominaci řekli výkony v klubu a Jaroslav Šilhavý a jeho trenerský štáb zaslouží ohromnou pochvalu za to, že šel konečně do toho svého, ze svého pozice trošku risku, že vsadil na hráče, které oni nemají tak prověřené, ale vsadil na hráče s aktuální formou a to se proti tomu Polsku ukázalo. Zatímco Tomáš Čvančara, ten ještě asi si na nějakou stabilní pozici v Ačku národňáku možná počká pře vepředu, pokud bude zdravý Patrik Šik, tak je tam ta konkurence větší. Ale David Jurásek, to si myslím, že je hráč, který může mít tu levou stranu české obrany pod palcem, podobně jako měl si Marek Jankulovský nebo potom David Limberský a má ohromně našlápnuto, má opravdu všechno, co hráč na jeho pozici mít má a určitě ho bedlivě sledují skauti mnoha klubů Evropy a jeho cenovka se má pohybovat okolo 10 milionů eur a výš. Tak uvidíme, kolik z něj Slávie nakonec dostane, ale je to určitě hráč, který v české lize, pokud bude takhle pokračovat, dlouho nevydrží. Myslím, že každopádně v případě Davida Juráska se krásně ukazuje, jak se ti občas může v kariéře vyplatit, když tě jeden tým, nebo třeba můžeme to vzít i na nějaký
osobní život, jeden zaměstnavatel třeba pustí k vodě jako nepotřebného, tak jak se ti to ve finále může otočit, kdy Davida Juráska pustilo Brno do Prostějova s tím, že hele, tady to vlastně pořádně ani není na tu první ligu a nevidíme v tobě ten benefit, kdybychom si tady tě nechávali a vidíme, že uběhlo ani ne taková doba a z Davida Juráska přes Prostějov malou, mladou Boleslav a Slávii se stal reprezentant, stal se z něj hráč, o kterého bude zájem v elitních soutěžích, o tom já třeba osobně vůbec nepochybuji. A jak se ti to vždycky může ten fotbalový život krásně otočit? Jsou i případy opačný, že jo, aby se to úplně negeneralizovalo a nebyli jsme tady super pozitivní, ale zrovna případ David Jurásek, myslím, že v Brně si teďka drbou hlavu, co to tehdy předvedli a co to tehdy udělali. Naopak David Jurásek si asi mnoje ruce a říká si, jak krásně to tehdy vyšlo, že se dostal pod správný trenéry ve správnou chvíli, kteří ho posunuli tam, kam ta jeho kariéra se udála nebo ubrala v téhle době. Jak už tady padlo, kluci, tak českou reprezentaci, respektive Lvíčata, letos čeká Euro. Startuje 21. června, hraje se v Gruzii a Rumunsku, ale ještě předtím, 17. června, hraje český národní tým Ačko, pokračuje v kvalifikaci. A sice proti Faerským ostrovům a pak tam je ještě v plánu 20. června Černá Hora, přátelské utkání. Dokážete si představit, že třeba David Jurásek a Tomáš Čvančara by se na tom Euro 21 mimo jiné kvůli tomuto nepředstavili? No tak možné to samozřejmě je, protože ono se to tam kryje s tou kvalifikací z Ačka s Faerskými ostrovy. A i trenér 21. Jan Suchopárek na té předchozí nominační tiskové konferenci na ty jejich přípravné zápasy do Španělska říkal, že pokud ty hráči budou nominováni na zápas Ačka, tak si nevede představit, že by už pak letěli dodatečně na turnaj za nima do Gruzie, takže tady to bude asi velké dilema. Myslím, že zrovna třeba David Jurásek, protože je to opravdu výjimečný hráč v českých poměrech a na té levé straně máme dlouhodobě problémy, takže ten bych si to odvážil tvrdit, že zůstane v Ačku určitě. U Tomáše Čvančary to bude záležet na nějaké vzájemné dohodě trenérů a toho, jaká bude situace u prvního týmu, protože Ačko, byť u 21. do mistrovství Evropy, tak bude mít přednost, protože to bude důležitá kvalifikace a jak je vidět, tak si nemůžou Češi dovolit podcenit jakéhokoliv soupeře a ani ne Faerské ostrovy po tom, co teď ztratili body v Moldávii, takže pojedou v co nejsilnějším složení a myslím si, že David zůstane s Ačkem a u Tomáše Čvančary tam je to ještě otevřené. Já jako naprosto chápu, že cíl hráčů, jako je David Jurásek, Tomáš Čvančara a další jména, po kterých se můžeme bavit, že jo, to je Martin Vítík a druhý z Jurásků, tak jejich cílem je samozřejmě Ačková reprezentace, protože ať už hraješ, že jo, za 16, 18, 20, 21, vždycky tvůj cíl a tvůj sen je pravidelně nastupovat v A týmu, být oporou A týmu a 21 je OK, ale pořád máš chtíč být o trošku víc. Zároveň ale za mě, když to vezmu z pohledu nějakého kontextu a tebou zmíněných, Ondro, utkání, kdy se bavíme skutečně o jednom kvalifikačním utkání proti Faerským ostrovům, tak za mě by bylo asi i prostě lepší, aby tihle kluci jeli na tu 21, aby tam byl ten nejlepší celek, ten nebo nejlepší výběr, který je vůbec možný, protože pokud bych se měla reprezentace bát toho, že s Faerskými ostrovy je spasí David Jurásek, anebo bez Davida Juráska by se tam měly ztratit body, tak je to za mě velký ústup z nějakého sebevědomí, ač jsme tady Davida Juráska chválili a za mě adekvátně, tak pořád si myslím, že proti Faerským ostrovům na té pozici může zahrát Jaroslav Zelený, který výborně hraje ve Spartě, nebo někdo další, a ti kluci se k té Ačkové reprezentaci můžou vrátit v dalším reprezentačním srazu a můžou zároveň pomoci 21 třeba k nějakému velkému úspěchu. Vzpomeňme na to, když tým kolem Petra Čecha spolu dokázal vyhrát mistrovství Evropy, jak se na to doteďka vzpomíná a jak těm hráčům to pomohlo do další kariéry.
kdyby třeba právě Juráskovič, Vančarovi a dalším sedl ten duel s, na mistrovství Evropy do 21 let, nebo ten šampionát jim sedl daleko lépe, tak bychom se taky mohli mluvit o tom, jak jim to otevřet kariéru dál. A tudíž za mě by bylo, nechci říct správné, ale když to vezmu v rámci toho kontextu, který je, což je přátelák s Černou Horou a jeden duel proti na Faerských ostrovech, tak za mě by ti kluci měli vyrazit. Když se bavíme o těchhle čtyřech, kteří teďka byli na tom reprezentačním srazu, tak by měli vyrazit na to Euro a pokusit se tam předvést něco výjimečného, protože ten tým, nebo když se podívám na tu sestavu, kterou teďka 21 má, tak toho talentu je tam tolik, že pokud se to dá správně dohromady. U Adama Hloška si myslím, že tohle už asi cesta nebude, to asi není potřeba zmiňovat, David Zima asi taky ne, ale ten zbytek za mě by byl ještě na místě, kdyby tu 21 odehrálo a zkusili ten turnus zakončit třeba ve stylu nějaké medaile. Jony, ty jsi zmínil Patrika Šika, ještě mě zajímá, co ten jeho případný návrat, protože víme, že má bohužel zdravotní problémy, ale taky vidíme, jak to ve Spartě nebo třeba proti Polsku lepilo a lepí Janu Kuchtovi s Tomášem Čvančarou. Co by ten jeho případný návrat do nároďáku znamenal? Tak může to znamenat třeba zase trošku změnu rozestavení, protože Patrik může hrát na hrotu i sám mnohem lépe než třeba Kuchta nebo Čvančara, kteří teď jsou zvyklí na to, že tam hrají buď spolu nebo ve trojici ještě s Lukášem Haraslínem a minimálně pak pro jednoho ze Spartanů. Samozřejmě to znamená to, že asi bude na lavice, protože pokud Patrik bude zdravý, tak samozřejmě do toho základu patří a nabízí se, aby hrál vepředu s Adamem Hloškem a v případě nějakého zápasu, kdy chceme hrát víc ofenzivněji, tak může pod nimi ještě operovat třeba Antonín Barák. A to zrovna tahle ta trojice, třeba si myslím, že v zápasech, kdy potřebujeme proti slabším soupeřům hrát doplných, tak bude mnohem platnější než Kuchta se Čvančarou, protože to jsou technicky lépe disponovaní hráči, kteří umí hrát jednak zády k bráně, jednak jsou víc do kombinace a dokážou se poradit jeden na jednoho i proti početní přesile. Takže v tomhle pak ten Patrik může pomoct. Zase naopak zápasy do otevřených obran nebo proti favoritům, tak tam právě se ukázala síla třeba Tomáše Čvančary nebo zezadu Davida Juráska, kteří jsou rychlejší a na takovýhle zápasy se hodí víc. Takže minimálně to pak trenérům přinese zase větší variabilitu a samozřejmě když se bavíme o Patrikovi Šikovi, tak to je poslední leta nejlepší český hráč vůbec a jenom ty zdravotní problémy ho brzdí ještě ve větší kariéře a větším rozletu. Nedávno jsem zaslech, že dokonce o něm uvažovala i Chelsea v jednu chvíli, kdy se tam měnil majitel a měnili se trenéři, takže asi takhle k tomu, jaký on má zvuk a jméno i ve velkém mezinárodním fotbale a takový hráč samozřejmě nemůže u nás v reprezentaci opomíjet. Zmínili byste, kluci, ještě něco, co tu v souvislosti s tím reprezentačním oknem nepadlo? Co vás zaujalo? Hele, zaujalo. Líbilo se mně, že na ten duel s Polskem byla taková atmosféra, že bylo vyprodáno, jestli se nepletu. Když tak mě oprav, Ondro, nebo respektive bylo víceméně plno. Tak a jak zmínil tady na začátku Jony, že to vyvolalo pozitivní nějakou odezvu v rámci, řekl bych, celého fanouškovského spektra, ač nepochybuji a je to naprosto v pořádku, že někteří fans prostě reprezentaci nebudou brát, nebrali a neberou ji, takže, ale to je každého volba, nikdo nemůže být nucený k tomu, komu by měl fandit a jestli by měl Česku přát nebo nikoliv za mě, ale každopádně jsem právě z toho utkání si odnášel takovou tu pozitivní zpětnou vazbu a pozitivní obraz a bylo by fajn, kdyby nedocházelo k takovýmhle fackám, ale naopak by se právě dalo ukázat, že na ten národní tým se dá chodit a že ti přinese dost euforie a že budeš mít z toho takový zážitek. Ale jinak vlastně to tady asi všechno padlo, za mě celkem solidně fungovala ta ještě stoperská, protože vezmeme to Polsku, tak to stoperské trio, kterém byl Ladislav Krejčí
který si myslím, že skutečně v tom duelu s Moldavskem chyběl, že nebýt jeho absence, tak to mohlo být taky trošku třeba jiný. Ale jinak si myslím, že ať už ty negativní věci nebo ty pozitivní jsme tady vlastně zmínili a třeba mě Jony nějak ještě doplní, ale za mě v tomhle směru asi vše. Do deníku sportu teče dlouho, kouká. Se omlouvám, tady trošku seká občas, ale jenom jsem chtěl říct, že ten první zápas ukázal, že můžeme hrát s velkými špičkovými celky, což je super zjištěný, že máme i mladší hráče, kteří jsou schopni tomu národňáku pomoct, že máme i trenéra, který je ochotný jim za určitých okolností dát šanci. Na druhou stranu pak tady byl zápas s Moldavskem, který má teda, by měl sloužit hlavně jako poučení, protože zatím není třeba z toho dělat nějakou velkou tragédii, ale pokud by se to mělo opakovat, tak to už je samozřejmě problém a všichni zodpovědní, jak hráči, tak trenéři by si z toho měli vzít opravdu ty věci, které se udělali špatně, aby se napravili a už se to neopakovalo. Tak já ještě v rychlosti přivítám Davida Kalouse, který se k nám připojil. Davide, ahoj. Ahoj, ahoj. Davide, ty jsi byl v Moldavsku s národním týmem. Zajímá mě, jaká tam panovala a hlavně v kabině atmosféra podle tebe. Tak v kabině panovala, řekněme, dobrá atmosféra před zápasem. Ale po zápase už nikoliv. To už, když jsme letěli zpátky, tak hráči nebyli úplně nadšení po zápase samozřejmě a řekněme, tak atmosféra byla taková jako na trávníku po utkání. No. Teď se omlouvám, opravdu jsem přijel na poslední chvíli, takže se připiju, nevím, co jste probrali a jak, ale k národnímu týmu, takže třeba kdybyste se mě chtěli ještě zeptat, nějaká ta novinka nebo něco takového kolem nároďáku, jak to tam vypadalo, tak klidně můžu něco říci. Klidně přihoď cokoliv, jakýkoliv poznatek mě zajímá. Poznatek je takový, že se tam hodně řešila sestava před samotným zápasem, ale podle mých informací, kdyby nedošlo k těm vynuceným změnám, tak by trenér Žilhavý do toho nesáhl a nechal by tu samou jedenáctku jako proti Polsku. Tak to jsem nějakým způsobem vyzjistil, hráčům evidentně dělal problém trávník, který tam byl hrebolatý. Ona tam hrála Plzeň na podzim a ten trávník tehdy byl v lepším stavu než teď a evidentně tam zanechal stopy ten páteční zápas s Ferskými ostrovy, že jedna strana, tam, kde byly ty lavičky, tak tam to bylo hodně vydupané, byly tam díry, takže balon odskakoval a ono to bylo vidět, vlastně pro tvořící tým, když se tvořit po zemi, tak ten míč kolikrát odskočil a hlavně, co bylo zajímavé, když čeští hráči trénovali, tak si nechali pokropit hřiště. Těsně před tréninkem se kropilo, ale oni věděli, že Moldavané ho kropit před zápasem nebudou. A opravdu žádná voda prostě na trávník nepadala, to hřiště bylo suché a zadrhávalo. Až pak ve druhém poločase, v průběhu druhé půle, kdy začalo hustě pršet, tak ten míč začínal, řekněme, lépe létat po zemi a hra se trošičku zrychlila. Řešilo se tam, Davide, i nějak to, proč třeba Jaroslav Šilhavý, respektive celý trenérský štáb, sáhl k tomu prvnímu dvojstřídání v případě Chytila a Ševčíka až v nějaké třeba 70. minutě? Proč to nebylo dřív? Já jsem mluvil s hráči, samozřejmě asi byla chyba, že jsem se na to trenéra po zápase nezeptal, ale hráči říkali, že měli pokyny hrát trošku jinak v průběhu druhého poločasu, že třeba Adam Hložek si měl více zbíhat pro balony a rozdávat to do stran a měla tam být více podpora náběhová a centrované míče do 16. Tak se chtěli prezentovat čeští hráči. Ještě je tu dotaz ohledně zdravotního stavu jak Ládě Krajčího, tak i Alexe Krále. Zda víš třeba nějaké podrobnosti, proč nebyli ani na lavičce? No, ono to je strašně složité, ale oba dva by měli hrát na klubové scéně. Alespoň Alex Král, protože tam si myslím, že to byl
nějaké žaludeční problémy. Mluvilo se o tom nějakým způsobem v zákulisí, že to nebylo nic vážného a Ladislav Krejčí má pořád nějaké problémy zdravotní, které se táhnou z klubu a určitě tam byla brána zřetel na to, že Spartu čeká derby, důležité zápasy, takže asi trenér Šilhavý a realizační tým nechtěl riskovat. Podle mých informací by nebo kdyby to byl nějaký důležitější zápas, klíčový zápas, tak by asi hrál. Takže tam oba dva odtrénovali celý trénink, všichni byli v pohodě, tak až asi v noci nebo večer došlo k nějakým změnám. Mm-hmm. Jenom připomeňme, že Spartu čeká teď o víkendu Brno, Schalke čeká těžká zkouška, protože přijede Bayer Leverkusen. Ještě mě kluci zajímá obecně z toho, co jsme teď od čtvrtka, řekněme, až vlastně do dneška, kdy to repre okno končí, co jsme viděli za další zápasy. Zaujalo vás tam něco? My si třeba v budoucnu určitě něco povíme o stavu slovenského národního týmu, který v tom prvním utkání bídně remizoval s Lucemburskem 0-0, ale bylo tam třeba i utkání Francie a Nizozemsko, kdy Francie totálně přejela Holanďany 3-0. Tak přihodíte ještě něco? Já bych asi dal zápas Polska s Albánií, kdy se Polsko hodně nadřelo, vyhrálo jen 1-0. A co mám zprávy, tak ten zápas nebyl vůbec jednoznačný pro Poláky. Albánie byla velmi nepříjemná. To samozřejmě nevěstí úplně nic dobrého pro český tým, protože nás samozřejmě Albánie bude čekat v září a budeme si na ně muset dát pozor. A i taková ta euforie ve stylu už víceméně jsme na mistrovství Evropy tím, že jsme porazili Poláky v první zápas doma, tak už jenom kvůli Albánii bych byl velmi opatrný a nesmíme vůbec nic podcenit. Já bych jenom dodal, protože jsem pro zápase mluvil s Tomášem Pešírem, který má k polskému fotbalu velmi úzký vztah a sám měl zprávy od svých kamarádů z Polska, že polský národní tým byl po utkání kritizovaný za ten výkon, že to zase nebylo ono. Ale samozřejmě český národák to hodně štvalo, že vlastně tu jednogólovou výhru Poláci ukopali na rozdíl od Česka v Moldavsku. A já bych, Ondro, zmínil akorát jako dobrý bizár, a to je, nebo bizár, dobrou senzaci, a to je utkání Kazachstán-Dánsko, kdy favorit vedl 2-0 do nějakých 76. minuty a nakonec to Kazaši fantastickým závěrem otočili, takže tam zase sklapla takzvaná caplárová pasta, jenom to ukazuje, že ať jsme tady byli dosti kritičtí, tak v současnosti i takhle takovýhle outsideri dokáží potrápit kde jakého favorita, když nebudeš do konce zápasu koncentrovaný na 100%, tak můžeš dostat takovýhle výchovný pohlavek, jako dostali Dánové v Kazachstánu, protože tohle se jen tak jako nevidí, jak můžeš totálně vybouchnout. Každopádně Dánsko má v Højlundovi šíleného strikera. Abychom tohle téma nějak uzavřeli, kluci, myslíte si, že po tom dvojutkání je třeba nějakým způsobem nahlodána důvěra vedení Fatscheru v tu pokračující cestu, kterou zvolil v případě Jaroslava Šelhavého, nebo nikoli? No, Petr Fousek byl hodně rozladěn po zápase v letadle. Asi si to představoval jinak. Ten úkol byl jasný, zvítězit za každou cenu, jakkoliv navázat na Polsko. Po Polsku zářil, byl plný úsměvů a po utkání v Moldavsku na letišti v Kišiněvu prostě nebyl nadšený. To bylo evidentní, ale jaký to bude mít dopad, to čert ví. Já si upřímně nemyslím, že by to mělo mít nějaký dopad, pořád se bavíme v současnosti o jednom zápase a když to vezmeš kontextuálně, že Česko získalo 4 body, tak asi před tím dvojutkáním by to každý, jak jsme se tady na začátku bavili, bralo se všema 10. Že jo? Takže tím, že se reprezentace rozhodla jít i nadále s Jaroslavem Šilhavým kupředu, tak nepočítám, že by mělo na základě tohle dojít k nějaké jako razantní změně a můžeme se asi bavit jen v případě, že by měli takovéhle selhání pokračovat, což já si myslím, že se dít nebude.
pro mě jako je očekávaný scénář prostě Česko na Euro a pak asi se bude bilancovat právě po mistrovství Evropy, jestli se Češi tam nějak výrazně prosadí nebo ne. Pak asi je otázka, jestli pokračovat s Jaroslavem Šilhavým nebo nikoliv, ale teďka asi nějaké spekulování na jeho pozici není ani na místě, protože tím, že se ta důvěra dala už dříve, tak jeden zápas by to neměl měnit. No, taky souhlasím s tím, že otázka důvěra trenéra Šilhavého teď není úplně třeba řešit, nebo minimálně na fačru, asi se tímhletím přímo nezabývají, ale co řešit určitě budou, tak to zase bude nějaká důkladná analýza, minimálně interní analýza toho, co se stalo, jak s Polskem pozitivního, tak ale potom v Moldavsku negativního a budou chtít od trenéra Šilhavého vysvětlení, buď sportovní rada, nebo pak samozřejmě výkonný výbor, proč třeba nesáhl do toho zápasu dřív a nějakého zadnocení a pak z té analýzy zase se důkladně poučit do těch dalších zápasů a pokud by mělo docházet nějaké urgentní změny trenera, tak to si dokážu představit maximálně, pokud bychom vyloženě hodně nezvládli ten zápas na Faerských ostrovech, tak tam pak třeba by mohlo zase ty věci by mohly pak dostat rychlejší spát, ale teď si myslím, že vůbec o tom nikdo na Strahově neuvažuje. Tak si pojďme dát krátce výlet do České ligy, protože posledně jsme tu ve Football Focus podcastu řešili pozice trenérů, ale žádný z nich nakonec odvolán nebyl, ale hlavně ve Viktorii Plzeň bylo, alespoň soudě podle deníku Sport, hodně života. Tak Joni, jak daleko byl Michal Bílek od toho svého konce v Plzni? Bylo to skutečně tak, že přišel za Adolfem Šátkem s tím, že nabízí rezignaci? Tak podle mých informací to tak skutečně bylo, takže tam stačilo, aby Adolf Šádek tu rezignaci přijal a měnil se v Plzni trenér. Nicméně Adolf Šádek udělal pravý opak, řekl velmi jasně trenéru Bílkovi, že mu v tuto chvíli věří a že rezignace zatím nepřichází v úvahu, ale samozřejmě ta situace v Plzni, co se týče trenéru a vůbec těch výsledků na jaře, není vůbec dobrá, takže už po dalším kole v Boleslavi se zase můžou dít věci. Ono těch volných trenérských jmen asi není úplně mnoho momentálně, takže by se spíš musel nějaký trenér vyplácet ze smlouvy. Padalo tam třeba i nějaké jméno potenciálního nového kouče? Aby přímo v kancelářích Plzni se rozjížděla jednání s novými trenéry, tak daleko si myslím, že zatím nejsou, protože přesně, jak jsi řekl, tak ty jména, která by třeba přicházely v úvahu, tak jsou pod smlouvou jinde a zatím takhle daleko Adolf Šádek ještě neuvažuje. Důležité je říct, že Michalovi Bílkovi a jeho štábu končí po sezóně smlouva, takže tam se spíš pak uvažuje o tom, jestli s Michalem Bílkem pokračovat, jestli ne, za jakých podmínek a podobně. A pokud by muselo dojít nějakému radikálnímu řešení, tak by to asi musel být trenér, který je momentálně volný a takových, které by Adolf Šádek byl ochotný přijmout a viděl bych to v nějaký smysl, že to pomůže oproti Michalu Bílkovi, tak těch moc není. Z volných trenérů se nabízí jméno Vítězslava Lavičky třeba, ale ten zatím podle mých informací na tu nabídku úplně není z té nabídky tak nadšený, že by do toho šel okamžitě a samozřejmě ještě nějaká konkrétní jednání neprobíhají, protože Adolf Šádek zatím věří trenéru Bílkovi minimálně do konce této sezóny. To, že si třeba už potom představí nebo už si připravuje nějaké řešení od té sezóny nové, tak to samozřejmě může být, ale to ještě bude otázka následujících týdnů, možná měsíců a je to hodně spojené i s tím, jak dopadne případný vstup nového majitele. Na Guzman, ten je volnej. Má to kousek a manžel zná. Ale Ondro, vidí, že v klubech poslouchali poslední podcast, protože já jsem říkal, ale neodvolávejte, reprepauza může pomoci, nikdo neodvolal, takže v tomhle směru je vidět, že naslouchají velice dobře. Ale ne, teďka vážně, když to vezmeš kontextuálně, tak kdyby i, si myslím, že v Plzni
došli k tak radikálnímu kroku a třeba po Boleslavi nebo v některém dalším utkání trenéra Bílka skutečně vyhodili, tak já si myslím, že jako jeho náhrada bude stejně někdo do konce sezóny. Když vezmeš v potaz fakt, že další ztráta by víceméně znamenala konec šancí na titul a víceméně jistý třetí místo, tak by byl asi v tom případě ideální moment hledat, nebo měl bys ideální moment mít čas na to pořádně se podívat po trenérském trhu, zhodnotit si plusy a mínusy a sáhnout po někom třeba na konci sezóny s tím, že bude mít přípravu a td., než že bys teďka vzal narychlo někoho a bral ho v potaz jakožto jasnou jedničku a trenéra, který nastaví úplně novou filozofii. Takhle myslím, že by to bylo hodně krátkozraké. A jedině za předpokladu, že trenér nebo majitel Adolf Šádek už teďka přes reprezentační pauzu si třeba hledal případné alternativy, kdyby to nedopadlo. Ale ty zmínil strašně důležitou věc a vidíme to obecně na českém trhu trenérském, že těch oskoušených men pro tyhle největší kluby a boje o nejvyšší příčky zase tolik není, že by tě to napadlo na první dobrou. Vidíme, jak dlouho tady Sparta hledala ideálního kouče, vidíme třeba, jak Baník v tomhle pořád bych řekl svým způsobem tápe, takže to není jednoduchý úkol a myslím, že Plzeň, pokud bude chtít mít trochu jistotu, tak bude potřebovat trochu času, aby si to jasně v kabinách a v kancelářích vyjasnili. Ale za mě jedině dobře, že Michal Bílek teďka ten čas dostal, protože ta reprezentační pauza, když si to v kabině můžou jasně vyjasnit, trošku si ucelit názory na to, jakým způsobem by Viktorka měla po té repre pauze hrát, tak je to jedině dobře, že tenhle klub přistoupil k tomu, že Michal Bílek pokračuje. Jak to vidíš, Davide, ty jsi příznivec těchto, řekněme, nervózních změn, anebo by to měl Michal Bílek prostě dojet? Já si myslím, že by to měl Michal Bílek dojet, že prostě ten manšaft je velmi podobný tomu loňskému, není žádný David Bogel, ale střílí to Tomáši Churému, ale tam je evidentní rozdíl to, že Plzeň na jaře loni urvala zápasy na gól. Já jsem třeba byl svědkem, byl jsem na utkání v Budějovicích a vůbec by mě nenapadlo, že Viktora Plzeň po takovém výkonu nakonec získá titul a Budějovicích prostě pak přišel v závěru v poslední minutě jeden roh, hlavička, gól a to strašně ten tým posílí, zase Plzeň vyhrávala o jeden gól a teď vlastně nemá takový štěstí nebo ty zápasy prostě nedotáhne do výhry a tady je jediný rozdíl v tomhle tom, samozřejmě ta hra asi je trošičku jináčí už, to samozřejmě souhlasím, ale ono se, jak když se nedaří, tak ani ta výstavba té hry není taková, takže já si myslím, že ten rozdíl je jen to, že to prostě v loňské sezóně ty zápasy urvaly, vyhrávaly a to strašně posilovalo. Jo, tak to samozřejmě, co říká David, je velká pravda, že Plzeň ani v té minulé sezóně v mnoha zápasech herně vůbec nedominovala, naopak, ale dokázala to zvládnout a urvat to, ale myslím si, že teď na jaře došlo ještě k výkonnostnímu poklesu v tom, že ten tým opravdu i v zápasech doma, které byl zvyklý zvládat, tak kolikrát opravdu brání jednogólový náskok a nakonec ho třeba neubrání bys s Hradcem a těch zápasů bylo dalších mnohem víc, Bohemkou, že jo, teď a podobně. A to samozřejmě vadí jak Adolfu Šátkovi, tak vadí to trenérům, vadí to lidem, kteří v Plzni chodí na fotbal a ta nervozita logicky roste s tím, že nejsou výsledky. Plzeň oproti minulý sezóně má hlavně směrem dopředu širší kádr, má víc hráčů na výběr, ale trenér Bílek neustále lpí na těch svých koních, když to tak řeknu, a to samozřejmě pak náší trošku do té šatny, nechci říct nervozitu, ale to, že pak hráči, kteří cítí, že by i měli kvalitu na to hrát a chtěli by dostat šanci, tak tu šanci nedostávají a není to ono a ten tým nejde tak pospolu, jako šel na jaře, což byl strašně důležitý aspekt toho, že se to Plzni v té minulé sezóně povedlo. Ale samozřejmě zase za Michalem Bílkem jsou ty výsledky a Adolf Šárek si tohleto velmi dobře uvědomuje, že Bílek pomohl zachránit celý klub před ekonomickým krachem a úpadkem a dotáhl mančaft do Ligy mistrů. A tohle Adolf Šárek nezapomíná, takže i proto trenérům zatím dává důvěru, ale to vůbec neznamená, že je spokojen s tím aktuálním stavem
on pokud by viděl, že už teď je na trhu trenérském nějaká varianta, kterou, ve které by viděl třeba nějaký dlouhodobější směr, jak zase to musí to posunout, protože pod Bílkem se ta Plzeň teď poměrně zasekla a není tam znát nějaký další progres a je tam opravdu víc problémů, které je třeba vyřešit, tak už to možná udělá, ale zatím takové jméno na trhu není a i jak jsem říkal, je to ve spojitosti s tím hledáním nového majitele, protože ten si pak samozřejmě může zase, bude mít jinou představu, kam ten klub směřovat, pod jakým vedením a podobně a proto teď Adolf Šádek nechce dělat nějaké unáhlené rozhodnutí. No a když jsme u toho hledání nového majitele, Jony, tak to, jak víme, je poměrně běh na dlouhou trať, už se to děje, chtěl jsem říct nějaký ten pátek, ale on už to bude nějaký ten rok. Tak spěje to k nějakému finiši, nebo jak se v biznisové sféře říká, exitu? Tak Adolf Šádek několikrát zopakoval, že to chce mít vyřešené do 36., což je konec této sezony a novou sezonu, aby ideálně šel už s někým, buď silným ministrem, nebo přímo novým majitelem, aby měl větší jistotu. Ale zatím, že by se blížil nějaký finish podpisu, tak to si myslím, že ještě to tak není. Panu Šátkovi by se to určitě líbilo, ale zatím ty investoři, je to složitý dlouhodobý proces. S největší pravděpodobností, pokud se s někým podaří Plzni dohodnout, tak to bude někdo se zahraničí, s nějakým zahraničním kapitálem a těch věcí, které se kolem toho musí řešit, je hodně a samozřejmě i v dnešní složité ekonomické situaci se silný investor, který je ochotný vstoupit do plzeňského fotbalu, nehledá vůbec lehce. Je tu, kluci, ještě dotaz z pléna ohledně formy Jindřicha Staňka, zda chytá jako loni, jak to vidíte? Abych to řekl, že tam jako Jindřich Staněk asi nemá takový ty jako top zákroky jako loni, ale zároveň bych neřekl, že to je nějaká jako slabina Plzně. Ono to jde v ruku v ruce i s tím, jak defenzivně si dobře počíná celý tým. A když sledujeme občas, jak na tom stoperské duo, respektive celá defenziva je, tak není natolik překvapivé, že Jindřich Staněk dostává víc branek, než jsme tomu byli třeba svědky právě na tom jaře, kdy to Viktorie dotáhla k tomu titulu. Takže asi to není úplně na 100%, nebo nemůžeš tam dát to rovná se, ale Jindřich Staněk si drží ten standard a neřekl bych, že tam vidíš nějakého slabého Jindřicha Staňka v současnosti. No tak tam Jindrovi se nepovedlo ani jednou na jaře udržet čisté konto, z čehož samozřejmě ani on na to, jednak na to není zvyklý z té minulé sezony a i u něj ta nervozita přibývá, protože ho to logicky trápí, štve ho to, pitvá se v tom společně s Matušem Kozáčíkem, rozebírají, co udělat lépe jinak. Přesně jak říkal Pavel, on teď na jaře nemá takové top zákroky, které tu Plzeň drželi v minulé sezóně, možná jeden bych tam třeba na Slávii tam zachytal jako opravdu dobře, ale jinak v těch zápasech buď nemá tolik práce, nebo když už pak na ní něco jde, tak je to složitě chytatelné. Plzeň si dala asi 3 vlastňáky na jaře, mám pocit. A teď třeba naposledy proti Bohemce doma, tak ten druhý vítězný gol Bohemians možná jde i na jeho triko, což on dobře ví, takže taky určitě není v takové pohodě a není tak suverénní jako v té minulé sezóně. Kluci, dáme si na závěr tohoto bloku takovou typovačku. Zmínili jsme, že v sobotu čeká Plzeň důležité utkání v Mladé Boleslavi. Projedeme si úplně všechna utkání toho následujícího ligového kola. Samozřejmě, kdo nás sledujete, můžete tipovat s námi. Vítáme vaše tipy v komentářích zde na YouTube. A nejlepší tipér si od nás získá nehynoucí slávu a pozornost v příštím díle. Ondro, nejde v komentářích, je tam přímo odkaz na typovačku, ale jak byla na mistrovství Evropy, takže přímo v komentáři nebo popisku na YouTube a v popisku na článku na webu ČT Sport je odkaz, kde můžete dát tipy a pak nějak to vyhodnotíme a pokud se nám podaří nakonec udělat Fotbal Focus live, jako extra live, tak tam ten třeba člověk od nás dostane, já nevím, tričko s Ondrovou podobiznou nebo něco takového. Což už se vyplatí, hele. Davide, jak to vidíš? Mladá Boleslav Plzeň.
Mladá Boleslav Plzeň, no. Já si myslím, že Plzeň ten zápas zvládne. Že Mladá Boleslav je takový zvláštní tým, že se Plzeň dostane do obrany Mladé Boleslavy. Bude záležet na začátku zápasu, jak do toho Boleslavští vstoupí, ale tady si myslím, že já bych dával dvojku. Já jsem na jedné lodi s Davidem, já už jsem si tam tu typovačku totiž dělal sám a zkoušel jsem, jestli to funguje a úplně jsem tam tu dvojku šupl taky. Teda tuším. No já bych tady takovým plzeňským optimistou nebyl před Plzeň, co si vybavuju, tak Boleslavi dlouhodobě mívá problémy, prohrála tam třeba i s Hradcem, ztrácela tam dost zápasu, naopak třeba když hraje s Boleslaví doma, tak to většinou suverénně zvládá, takže já bych tady dal remízu a další vrásky na obličeji Michala Bílka. Pokračujeme dál v krasojízdě. Zajímá mě, jak podle vás dopadne utkání záchranářský souboj Zlín versus České Budějovice. Ale tam je jasná nula. Tam je úplně jasná nula. Dokonce ti řeknu, Ondro, i výsledek, který si můžeš poznamenat, a je to 1-1. No já bych dával taky 1-1. A já tady věřím Pavlu Vrbovi, že tentokrát to doma Zlín urve a dám 1-0. Je vidět, že on jde úplně proti nám. To jsem zvědavý. Tak uvidíme, jestli tenhle trend bude pokračovat i v podobě utkání mezi Baníkem a Libercem. Taky remíza. Tam, hele, tam je to jako duel trápících. Tam bude dost klíčový, komu se, jak jsme se bavili posledně, kolik z těch důležitých hráčů se Liberci, zejména v defenzivě, uzdraví. A pokud by třeba Milan Mikula už byl zpátky, tak za mě se tím zvyšují šanci Slovanu. Ale já si myslím, že tam bude další remíza. A jak tady Jony mluvil o nějakých vrázkách, tak tam přibudou, zejména v Ostravě, přibudou zase vrázky, v Liberci asi taky. Tak já bych tady řekl, že Paník už to tentokrát zvládne, že Liberec by mohl být tým, který by mu i herně mohl trošku sednout a mohl by se doma nastartovat. A sice ne asi po nějakém ledajakém excelentním výkonu, ale tentokrát to Paník zvládne a dejme tomu 2-0 vyhraje. Já bych to dával trošku jinak. Já tady věřím víc hostujícímu celku Liberci, protože Slovan určitě před tou reprepauzou nakopla remíza se Sláví. Sami hráči říkali, že už v týdnu cítili, že se něco změnilo v té kabině, že začali táhnout za jeden pro vás, více bojovat a vzhledem k tomu, že Baník v každém utkání něco semele v obraně, lašty s někým si třeba nerozumí, dává se Baníku snadno góly. A pokud se tomu nevyvaruje, tak si myslím, že Liberec má velkou šanci uspět. Tady bych jako zkusil dát 0-2, tak to no. Opatrný bych byl, ale nevěřím moc Baníku. Proč ne? V sobotu večer si to do Edenu přijede se Sigmou osahat Mojmír Chytil. Jak vidíte souboj Slávy a Olomouc? Ale to si nedokážu si moc představit nic jiného než jedničku a takový výsledek třeba. A mohl by to být tím, že přijede Olomouc, si myslím, že by to mohl být dobrý fotbal, co se nějaké kvality a pohlednosti týče, ale typl bych si třeba tím, jak je Slávy doma silná, takových 3-1. Já taky si myslím, že budou padat góly, což je v Edenu dobrým zvykem a tohle Slávie zvládne, takže klidně 4-1, 4-2 třeba, něco takového. Já budu zase taky opatrnější, je to po repre pauze, stejně jako Sparta, taky Slávia měla spoustu hráčů v národních týmech, tak vždy pak je ta kratší doba na přípravu, něco potrénovat, Sigma hraje velmi dobře a nebude hrát žádného Zandjura. Vlastně myslím, že pod trenérem Jílkem bude hrát otevřený fotbal, to by zase Slávy mohlo vyhovovat, potvrdí výhrou to, že se jí doma daří, ale tady 1-0, 2-1 vyhrával. No a tím se překlápíme do neděle, kde nás čekají 4 zápasy a začneme utkáním Teplice Hradec Králové. Jak to dopadne?
Jo. Teplice Hradec, říkal jsi. Tyjo, podle mě v té typovačce, když jsem ten do toho odkazu to zadával, tak jsem možná dal nulu, ale teď mi něco říká, že to bude dvojka. Tady bych dával nějakou 0-2, taky spíš bych věřil Hradci, ale ne tak, abych tam narval čistou dvojku, takže 0-2. A tady spíš věřím Hradci Králové, taky jako tady kluci 0-2. Teplice jsou fakt hodně dole. A ta psychická věc ve fotbale, hlava v té pozici, v jaké jsou, když se nedaří, tak si myslím, že Hradec uspěje v Teplicích. A neprohraje tam takhle. Sparta už má vyprodané derby, které se koná za 14 dní, ale ještě předtím teď v neděli bude hrát s Brnem. To utkání je taktéž téměř vyprodáno. Jak podle vás skončí? To bude nějaké multiscore, Páju? Hele, jako bude to jednička, jo? To jako si nedokážu představit vůbec nic jiného, ale klidně bych střelil. Brno není nikterak jako má svý zápasy povedenější, ale tím, jak je Sparta rozjetá, ač David zmínil dobře tu reprezentační pauzu, tak já bych to viděl na takový klidně 2-3, 0. Možná jako pro ten boj o korunu krále střelců by bylo vlastně sympatický, kdyby třeba Jakub Řezníček si tam jeden gólík připsal, ale typu to tak jako na jasnější výhru letenských. No, repre pauza, do toho nejasný stát Ladislava Krejčího, i když by to nemělo být nic vážného, tak pořád to není stoprocentní, do toho jsem slyšel, že Lukáš Harastín má problémy s kotníkem po reprezentaci, že půjde na vyšetření, tím by se trošku muselo sáhnout do sestavy, ale zase na druhou stranu Sparta bude mít v zádech snad poprvé, jestli to tak bude, Kotel teďkom na jaře stávkující, takže ta atmosféra asi požene Spartu dopředu, bude spousta lidí, asi taky bude skoro vyprodáno, jak zbývalo minulý týden ještě 2000 vstupenek, jestli jsem to dobře četl. No a tady si myslím, že Sparta neklopítne, že to bude tak o dva góly. Dva góly dá, 2-0 vyhraje. No, já bych si tady možná dal drobné překvapení. Dokázali překvapit už výsledky Slávie, překvapují výsledky Plzně skoro celé jaro, tak teď po reprezentační pauze i co říkal David, že to tam Sparta nemusí mít teď úplně jednoduché, co se týče skladbového kádru a Brno může překvapit, takže dám remízu 1-1. Na tenhle trenérský souboj jsem hodně zvědav, protože se proti sobě postaví David Horejš a Radek Kováč, tak jak skončí podle vás utkání Jablonec versus Pardubice? Ale potenciálně si myslím, že by to mohlo být jeden z nejhezčích fotbalových zápasů v rámci ligy, ale za předpokladu, že hřiště v Jablonci je v dobrém stavu. A když vezmu, co se dělo v posledních dnech v Praze, nebo respektive, co se možná ještě je, když teďka je pěkně, nevím, jestli přijde další průtrž, ale tak dokážu si představit, jak bylo živě na severu Čech. Takže tam nevím, jak ten trávník to zvládl, ale zase si během reprezentační pauzy mohl odpočinout. Takže řekl bych to takhle, pokud bude trávník v dobrým stavu, tak uvidíme pěkný fotbal, ze který za to stojí vidět a věřím v tomhle případě Jablonci 2-1 vyhraje. No, ten trávník může hrát velkou roli a měl bych z toho taky trošku obavy vzhledem tomu, jak to počasí je v posledních dnech nevyzpytatelné a na severu Jablonci to bývá, to platí dvojnásob, takže to může hodně ovlivnit i předvedenou hru, i ten výsledek, ale i tak bych věřil Jablonci, který v poslední době vypadá velmi dobře a doma si s Pardubicemi poradí. Ale bude to mít těžké, protože jsem viděl Pardubice v posledních kolech, ale hlavně doma. Tam na novém stadionu se jim daří. Musím říct, že se mi strašně líbí. Hodně líbí, jak Pardubice hrají, jak jsou dopředu
zdatní i s Pavlem Černým, který jim dává důležité góly, anebo spíš taky připravuje, jak on pracuje v pokutovém území, i když taková netypická fotbalová postava už je trošku v letech, ale věřím tomu, že se může Pavel Černý třeba i v Jablonci prosadit, ale myslím si, že Jablonec doma to prosadí zná a teď už je trošku nakuplý směrem dopředu, tak tam bych dal vítězství 2-1 Jablonce. Ale myslím, že Pardubice budou Jablonec trápit. No a celé to 25. ligové kolo uzavře souboj čtvrtého týmu s pátým, tedy Bohemka proti Slovácku. Pájo, vykopni to. Ale někdo tady, Ondro, píše, že chtěl Matěj Frous, že chtěl dělat věci do školy, ale že mu když tak napíšu omluvenku, tak klidně mu tu omluvenku rád napíšu, nevím, jestli v jeho škole bude přijmutá, ale třeba ředitel pravidelně kouká na Fotbal Focus podcast a jeho fanouškem, takže nebo jeho třídní učitelka, takže pokud ano, tak zdravíme i třídní učitelku a věřím, že tu omluvenku přijmete. A Bohemka Slovácko, Ondro, tyjo, já jsem dal samý nuly, já jsem v životě, když jsem sázel, už dlouho nesázím, protože mi to nikdy nejde, tak jsem nikdy nesázel jako remízy, protože ty mi taky nešly. Jakož to obecně to sázení. Ale kdybych si měl teda teďka tipnout, tak se chci právě vyvarovat té nule, dám jedinou dvojku a to bude výhra Slovácka na Bohemce. Možná tady v tomhle případě budu jediný, protože kluci možná tuším, že půjdou opačným směrem. A jestli si pamatujete tu poslední sázku s Petrem Neradem o tom, že tady budu v plišové jahodě a podobné věci, tak by to možná mělo dopadnout jinak, ale za mě dva. Tak já tady budu opravdu Pavlovi oponovat trošku. Bohemku jsem viděl v minulém kole v Plzni a hráli výborně. Mají teď nejlépe složený manšaft za posledních možná 10-15 let. Myslím, že tak kvalitních hráčů se v Bohemce dlouho nesešlo a i pod Teredem Veselým mě ten tým opravdu baví. Hrají útočný zajímavý fotbal a nebojí se žádného soupeře. Takže proti Slovácku, který taky se snaží hrát hodně, hodně zajímavě dopředu pod Martinem Svědíkem, tak to bude určitě zajímavý zápas před výbornou kulisou, vyhecovaný, jako to vždycky v Dělíčku bývá. A Bohemce věřím, že ten zápas ukope, bude to těsné, dejme tomu 2-1. Je škoda, že se nedá vsadit jednička, dvojka, no. Nevím, jestli to jde vůbec. Já si myslím, že ten zápas skončí vítězstvím jednoho nebo druhého klubu, že to nebude remíza, protože je mi sympatický trenér Veselý v Bohemce, jak to tam dělá, jaký má přístup, jak mu hráči věří, jak umí ordinovat systém a styl hry. Na druhé straně trenér Svědík, oba dva týmy, budou chtít vyhrát a myslím, že prostě budou padat góly a že to neskončí remízou. No. A možná bych víc věřil v tomto utkání Bohemce doma. Tak jo, celé to ligové dění samozřejmě zmapuje pořád dohráno, jak jste zvyklí na ČT Sport v neděli večer. Ještě předtím taky bude premiéra pořadu Dohráno Plus ve čtvrtek, které se vlastně vrátí k tomu reprezentačnímu srazu. A když se bavíme o fotbale, tak vás samozřejmě musím pozvat také na přímý přenos utkání druhé nejvyšší soutěže, a sice v pátek na ČT Sport Příbram versus Varnsdorf. Adam Nejedlý se ptá, co moje tipy. Adame, já se zapojím určitě někdy příště, teď už se k tomu tady vracet nebudeme, protože nás ještě čeká jedno krátké téma v dnešním vydání Fotbal Focus podcastu. Jelikož tady máme Davida Kalouse, tak to zakončíme u ženského fotbalu, protože derby pražských S se o víkendu hrálo na hlavním stadionu Sparty na Letné. Je to, Davide, i když vím samozřejmě, že jsi měl jiné povinnosti s reprezentací, je to podle tebe signál toho, že jde český fotbal v tomhle směru opravdu nahoru, anebo bys byl přece jenom spíš opatrnější? Já bych byl spíš opatrnější. Jo, samozřejmě je to skvělý od klubu, že se takhle k tomu postavili, že se hrálo na Letný, že přišli fanoušci. Ocenil bych práci Sparty, která se postarala vlastně o
tu reklamní kampaň, kterou tohle utkání mělo. Něco podobného už jsem zaznamenal loni na začátku sezóny. Liberec, Sparta taky se hrálo na hlavním stadionu a bylo vidět, jak hráčky Slovanu najednou hráli jiný fotbal a strašně je to posunulo. Jo, a taky by chtěli více zápasů na hlavních stadionech. On je to opravdu ale složité, protože ten trávník je jenom jeden, takže si každý klub samozřejmě ho šetří pro Ačko. No, zaznamenal jsem, že Slavia bude chtít taky derby odehrát v Edenu, nalákat fanoušky. Já si myslím, že to je o propagaci toho fotbalu, ale spíš na straně fotbalové asociace a svazu, že tam vidím ten přístup krize trošku nula. Jo, že ty kluby se snaží nějakým způsobem přilákat fanoušky, když je to opravdu složité, že? Ale fotbalová asociace, vlastně Twitter, internetové stránky, weby, kde by lidi našli něco zajímavého, příběhy, to vlastně není. No. To jako je, když chcete zjistit, kdo je nejlepší střelkyně nebo kolik má asistencí, tak těžko se k tomu propracujete v lize. Jo? To statistiky. Tam tohle si myslím chybí a tohle je základ. No. Ale jako samozřejmě super, že se tohleto odehrálo a že třeba v budoucnu na ženský fotbal, je to trošku jiný sport, přijdou zase diváci a vytvoří dobrou kulisu. Tak jsou to, jak David to tady popsal naprosto přesně za mě, já bych k tomu dodal, že to jsou takové ty první větší signály toho, že ten ženský fotbal, který vidíme, že celosvětově jde hodně dopředu. A když se podíváme na Španělsko, na Anglii, na Francii, tak tam pravidelně jsou x tisícové návštěvy a je to, řekněme, svým způsobem jistý fenomén v určitých oblastech, tak by bylo, což nečekám, že by se tady v brzké době mělo dít, to rozhodně ne, když vidíme, že spousta týmů i v mužské první lize má problém vůbec naplnit stadion jednou za sezónu na to, aby se něco takového dělo v ženském fotbale. Ale je to takový ten první kruček ukázat třeba širší veřejnosti, která by nikdy na takový utkání sama od sebe nešla někam, já nevím, kde se to hrává, jestli se třeba hrává na Střížkově nebo někde takhle, tak na tý letní to má takový ten to momentum, že to speciální jako pocit z toho máš ještě navíc, když je tam ten program, že třeba to přiláká, já plácnu, jednu, dvě mladé holky, které si řeknou, hele, zkusila bych si ten fotbal a tohle jsou takový ty první kručky k tomu, aby se rozšířila ta hráčská základna po vědomí, třeba i zájem sponzorů o to. Nedělám si iluze, že by Česko mělo najednou být mekou ženského fotbalu, to rozhodně ne, ale pokud by to mělo přispět k tomu, že se to třeba více zprofesionalizuje, budou pro hráčky lepší servis, tak je to vždycky jině dobře. A jak se říká obecně, každý pokus o nějakou změnu k lepšímu je dobrý pokus, což považuji, ať už snahu Sparty v současnosti nebo vizi Slávie. I Slávie hrávala vlastně duely ligy mistryně, jestli se nepletu, tak hrála v Edenu, takže tohle všechno jsou takový ty prvky pro zkvalitnění toho prostředí ženského fotbalu v rámci celé republiky. Je to tak, jestli můžu ještě k tomu zápasu, já jsem viděl se střihy, tak a taky jsem se ptal, jaké to bylo, tak říkali, no takové zvláštní, spousta nepřesností, odskoků balónu, chyběla kombinace, padl jeden gól, no ale to je přesně všechno spojeno s tím, jak důležitý to taky byl zápas, že vlastně tam v tomto utkání byla důležitá obrana, Slavia nechtěla prohrát, protože samozřejmě si uvědomila postavení v tabulce a o ligovém triumfu rozhodujou jenom vlastně zápasy vzájemné mezi Spartou a Slavií. Sparta na podzim hrála 2-2 v Edenu, vedla 2-0, nebo nebylo to v Edenu, ale vedla 2-0, pak to bylo nakonec 2-2. Teď má zase výhodu Sparta. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Já jsem si myslel, že Slavia uspěje, protože má, nebo za mě má lepší kádr v záložní řadě a je zkušenější o tu ligu mistryň, jak to zmiňoval Pavel v zápasy s Římem, AS Řím, nebo
prostě s německým týmem Wolfsburg, který je na tom ženském fotbalu opravdu špičkový, tak to muselo hodně dát a zejména závodní řada Ševěčková, která tam hraje, Šurnovská, slovenská fotbalistka, reprezentantka, tam si myslím, že to, ty rozdíl bude, ale prý nebyl takový. No. Tomhle, Ondro, taky asi třeba ku prospěchu věci a obecně ženský vnímání ženského fotbalu, ač samozřejmě asi se to bude zmiňovat do konce věku, ale asi by bylo jako ideální v tomhle vlastně přijmout takový ten fakt, že ženský fotbal nikdy nebude jako chlapský fotbal, protože často slyšíme a zaznívá to často i z úst vlastně hráček, které říkají, hele, někteří naši fanoušci nám říkají, že naše zápasy jsou pohlednější než mužské. A tady tohle srovnávání vždycky potom jako evokuje pro takovou tu, že řekněme, širší veřejnost neustále srovnávání s tím, co vidíš jako v nejlepších zápasech světa. Za mě svým způsobem by bylo úplně ideální, kdyby si prostě fanoušci uvědomili, že to je jiný sport. Jako, je to, víš, jak to myslím, aby to teďka neznělo pejorativně. Ale prostě ta fyzičnost, dynamika prostě budou vždycky jiný. Zároveň, ale pokud člověk občas se podívá, já nejsem žádný pravidelným divákem ženského fotbalu, ale třeba kvůli Báře Řevotíkové jsem si pustil minulém roce snad, kdy to hrál Ligu mistryň proti PSG, hrálo s Lyonem a nebylo to zase takové jako špatné pokoukání v rámci nějakého toho kontextu, co často slyšíme. A kdyby takové to uvědomění si, hele, prostě holky hrají fotbal, holky, je to trochu jiný fotbal, ale může být pořád pěkný a může být pořád jako koukatelný. A tohle je podle mě cesta taky k tomu, aby byl ten fotbal v ženském podání víc, jako řekněme, v širší veřejnosti přijatelný, než jako doposud, když se bude pořád srovnávat to a to. Že? Takhle to vidíš u všeho, je to v basketbalu, je to v hokeji, je to, já nevím, mohli bychom tady asi položit jakýkoliv sport, že ty rozdíly vždycky budou silné. Ale je to jenom o tom se nastavit na to, koukat možná trochu jinýma očima a ne na to koukat tím, že dva dny zpátky jsi viděl Ligu mistrů mezi Reálem a Liverpoolem a budeš očekávat to samé v ženském podání. To v podstatě asi nikdy nebude. Ale obecně vidíš, jak ten fotbal se i ženský tím, jak se zvyšuje, a tady to určitě bude vědět líp než já, ale jak se zvyšuje profesionalizace, více tréninku, máš lepší trenéry, lepší spoluhráčky, tak vidíš, že i ty hráčky se posouvají a vidíš v té hře, v těch zápasech prvky, které když viděl duely české reprezentace plácnu 5-10 let zpátky, tak tohle už je v současnosti je to úplně jiná dimenze než tehdy. Je to tak, ostatně sami diváci můžou se podívat za týden, myslím 6. dubna, hraje český národní tým ženský přátelák s Marokem a my to na ČT Sport Plus budeme vysílat v přímém přenosu. No ale zase, hraje to kde? V Chomutově ve 20 hodin a 30 minut. No a jako za mě to je naprosto zabitý čas pro fanoušky, aby přišli třeba se podívat sami na ten zápas. Tak kdo bude chtít jít od 8:30 do Chomutova, tak je samozřejmě zván, ale myslím, že by si to zasloužilo třeba jinou atmosféru, jiný stadion, třeba nějaký menší, nebo kde je spíš takové to fotbalové zázemí. No. A tady myslím, že to není zvolená lokalita dobře. No. Tak já bych tomu jenom asi dodal to, že obecně je výborný, že ten ženský fotbal se stále víc popularizuje a začíná mít větší a větší váhu a když to tak řeknu, není dneska už nic zvláštního, že jdou holky, dívky hrát fotbal a přesně, jak říkal Pavel, je jenom na těch fanoušcích, divácích, aby si na tom našli taky něco zajímavého, protože se to nedá s mužským fotbalem srovnávat. Je stejné jako v atletice srovnávat mužskou stovku, ženskou stovku, hody oštěpem nebo jakoukoliv jinou disciplínu, tak je jasné, že ty výkony jsou jiné, ale každý má svou hodnotu a má to svou krásu a určitě je super, když se to spojí s aktivitami klubu, aby se snažili ten ženský fotbal popularizovat a dostat ho jak do médií, tak mezi fanoušky a přitáhnout lidi na stadiony. A taky, jak tady zmiňoval David, tak je velká škoda pak, pokud máme i
poměrně kvalitní ženskou reprezentaci a můžou to být zajímavé zápasy, tak aby se ty zápasy dávaly někam, kde se nedá úplně očekávat, že ta kulisa i vzhledem k tomu času výkopu bude taková, tak to je velká škoda. Je to zase na zamyšlení na Fatscheru, aby tohoto třeba příště řešili jinak a lépe a vzali si příklad z toho, jak to třeba dělá Sparta nebo jak to dělá Slávie, kde asi ten ženský fotbal teď je samozřejmě na tom suverénně nejlépe a má tam největší základnu a je to určitě zase směr do budoucna, kdy za pár let, když se tady budeme bavit, tak ten ženský fotbal třeba bude mít ještě mnohem větší váhu. Jo, je to tak, protože ono to je strašně složité na té klubové úrovni. Ta reprezentace je trošku jinde, tam já vidím velký posun, jak bylo řečeno, 5-10 let zpátky. Teď hráčky hrají už v zahraničí, nastupují pravidelně, ať je to Itálie, Anglie, Španělsko, některé působily v Německu. Ten posun v tomhle tam je veliký, no, ale ta klubová úroveň, pořád tady máme dva kluby, Sparta Slavia a teď Slovácko jde nahoru Liberec, protože tam zmíním tu základnu libereckou, akademii novou a všechno se to posunuje nějakým směrem dál. Já bych počkal 5-6 let a zase si myslím, že se zkvalitní český ženský fotbal, protože budou vyrůstat nové hráčky jak pro domácí soutěže, tak třeba už zase pak ty, co tady působí, tak půjdou do zahraničí. No a říkám, na ty zápasy chodí víceméně příbuzní, kamarádi, zafandit vlastně svým hráčkám, ale už tam chybí asi takový ten fanoušek, že si řekne, hele, nemám co dělat, jo, tady hraje třeba Slovácko s Libercem, tak já půjdu na fotbal, abych si tam našel něco pozitivního, abych jako věděl, já půjdu na fotbal se podívat, jako jdu na ženský basket, nebo košíkovou, jako jdu na jiné sporty v ženském provedení, když vím, že třeba NBA je úplně jiná soutěž, kterou můžu sledovat, jo, já to nemyslím nějak špatně, Pavel už to říkal, ale je to prostě jiný sport a já si myslím, že časem si to člověk třeba může najít a získá si ženský fotbal více fanoušků. Ostatně sám jsem zvědavý, teď bude mistrovství světa ve fotbale v Novém Zélandu a v Austrálii a tam budou ty stadiony vyprodané a to taky dělá řekněme své, když třeba Austrálie svůj domácí zápas měla hrát na stadionu pro 40 tisíc diváků, ten první, ale pak byl takový zájem o lístky, že se bude hrát prostě na stadionu pro 80 tisíc, že se to muselo přesunout a už je to zase vyprodaný. Jo. Takže si myslím, že tohle to je, Česká televize tuším bude dávat hodně zápasů z mistrovství světa, tak tam můžeme prozkoumat kvalitu jednotlivých reprezentací a uvidíme, že třeba, když se podíváme na český nároďák, tak má na to, aby hrál na mistrovství světa, protože jsou tam silné evropské kluby, na které Česko kouká zatím ze spoda nahoru, ale taková Afrika nebo Jižní Amerika, tak se tam snadno samozřejmě podle toho klíče dostává reprezentace třeba z Afriky, ale není tak kvalitní jako česká, takže já si myslím, že česká reprezentace by tam rozhodně nezapadla na mistrovství světa, že by tam třeba uhrála nějaký i postup ze skupiny. Já jenom připomenu, že česká ženská reprezentace se nikdy na ten závěrečný turnaj ještě neprobojovala, tak doufejme, že se tak v budoucnu, v blízké době stane. A do toho ještě skočím, protože od podzimu začne Liga národů žen. UEFA udělala něco podobného jako mužskou ligu národů. Bude to mít absolutně stejné podmínky, aranžma, bude se kolem toho motat strašně lidí z UEFA, bude to mít svou vážnost, důležitost a to si myslím, že taky českému týmu pomůže, když odehraje 3-4 zápasy soutěžní, že vlastně bude o co hrát, že to nebudou opravdu přátelské zápasy v Rakousku s Marokem, tak tam se pak rozstřídá třeba 9-10 hráček, jo, pomalu za zápas těch přátelácích, tak je to takové složité taky, ale tady ta Liga národů hodně si myslím pomůže v dalším růstu jednotlivých reprezentací a té české si myslím pomůže, protože hráčky potřebují hrát nějaké důležité zápasy, nejenom přátelské. A v růstu českého ženského fotbalu taky třeba dopomůže angažování Ericha Brabce, který nově na Fatscheru vlastně ten ženský úsek
řídí. Ještě mě, Davide, zajímá poslední věc, a sice vývoj v české ženské lize. Víme, že Sparta jí momentálně vede, ale v té skupině o titul, byť je spolu se Sláví odskočená, tak je tam ještě Liberec a Slovácko, tak jak to vidíš, jaké to vyústění tohoto ročníku bude? Na vyústění, tak teď se to rozdělí na 4 lepší a 4 horší. V té nadstavbě rozhodne o titulu derby. Když Sparta derby neprohraje, tak bude mít titul. Ještě tam je ve hře český pohár. Liberec je doma silný, dokáže překvapit, překvapil Slávy. Slovácko remizovalo zase se Spartou. Před pražským derby Sparta ztratila vedení v tabulce. Bylo to hodně překvapivé. Spartě chyběla Lucie Martínková, teď už je zase zpátky ve hře po zranění. Rozhodují detaily a myslím, že už na podzim třeba Sparta hodně překvapila, když hrála na Dukle 0-0, že se občas takovýto výsledek stane, ale v letošním ročníku těch skoro překvapujících výsledků o trošku víc a opravdu tady už bude záležet na tom, jak jsou holky nastavený, jaké to mají v hlavě. A říkám, je to ženský sport a tam rozhoduje i kabina, to, jak ten trenér na ně funguje jako i psycholog. A pak, když se blíží ta důležitost zápasu, tak jak to pak prodají hráčky na hřišti, a opravdu bude záležet na tom derby mezi Sláví a Spartou, na tom posledním, které se bude hrát. No a když Sparta, myslím, že udrží remízu nebo neprohraje, tak když vyhraje, tak už to má jasné, když to bude remíza, tak má titul. Protože pak už se to nenechá ujít, myslím, v těch dalších zápasech. Ale zároveň, když navážu na Davida, je zároveň strašně důležitý, že v rámci České ligy je vícero těžkých zápasů, než třeba bylo, jak tady nastínil David, ohledně více překvapivých výsledků, tak je to jedině dobře k prospěchu věci ve smyslu větší konkurence a větší vyrovnání. Když se podíváme i na tu nástavbu, tak ten potenciál těch ztrát favoritů je třeba daleko vyšší než v loňských nebo v loňských minulých ročnících. A sami hráčky, když jsem s nimi někdy dělal rozhovor, ať už to byla Andrea Stašková a tenhle typ fotbalistek, které zamířili do ciziny, tak často zmiňovali to, že v rámci českého prostředí ta konkurence je hodně nízká, že těch těžkých zápasů, které hráčky absolvují, je málo. Což právě, když vezmeme, samozřejmě máme tady Spartu, Slávy, ale když se podíváme právě na Davidem zmíněný Liberec nebo Slovácko, které dokáží obrat právě pražská S, ne pravidelně, ale zase ne úplně ojediněle, tak je to jenom ku prospěchu tomu, aby se český fotbal ženský posouval a aby třeba hráčky, které si říkají o místo v zahraničí, byly ještě lépe připraveny, než byly doposud. Ale proto všechno, pardon, je důležité, aby do toho ženského fotbalu putovaly peníze, aby ty hráčky se mohly stát čistě profesionálními, aby měli lepší trenéry, aby měli lepší zázemí. A jde to skutečně vidět krásně na těch zemích, které do toho najeli ve velkém, jak ten skok v tom ženském fotbale se stal ne v rámci 10-20 let, ale v rámci třeba 2-3-4 let, hnedka patrný na první dobrou a ty výkony a ten fotbal je úplně o něčem jiném, než je právě, nebo než byl předtím, než do toho naputovali ty peníze a než do toho získal takovou pozornost toho fanouškovské základny. Já to ještě doplním. Ono tam hraje velkou roli to, že je spousta dívčích týmů, těch ligových, že jsou akademie a ty hráčky pomalu dorůstají. Takový ten boom dívčího a ženského fotbalu, ono je to takové skryté, ale je tady. Navíc vlastně Sparta a Slavia tak šli tou cestou, že skoupíme nebo sebereme ty nejtalentovanější hráčky z celé České republiky. Od mala jezdili, jsou vyskautované na tréninky, každý vlastně oni 3x-4x týdně se trénuje, že jezdili z Brna, z Pardubic, Ústí nad Labem do Prahy, nastupovali za Spartu, za Slávy. No a teď je to trošičku jinak, protože ty týmy si nemohou dovolit držet spoustu kvalitních fotbalistek, mít na soupisaném 25 hráček, které
mají a tak pomalu zase tu Spartu a Slávy v tichosti opouštějí tu do Liberce, tu do Pardubic, do Teplic, na Slovácko. Ano, když je hodně talentovaná fotbalistka, dostane šanci na přestup třeba do Slávy nebo do Sparty, ale řada hráček už hraje ligu za jiné kluby a tam se to vyrovnává, že prostě přijde do Liberce tři hráčky ze Sparty, jo, brankářka, útočnice, záložnice a je to znát třeba, nebo ze Slávě někdo na hostování, ale ono to stačí, aby se ta liga zkvalitnila, aby bylo více takových zápasů, ne jako když třeba Slávia vyhraje nad Ostravským Baníkem 10-0, ano, Ostravský Baník je nováčkem ligy, ale 10-0 to nebaví nikoho, ani snad ten tým, který vyhraje potom, co si z toho odnese, že jo. Tak. Tak jo, tak to je z dnešního vydání Fotbal Focus podcastu všechno. Kluci, já vám moc děkuju. To byl David Kalous, Jonáš Bartoš a Pavel Jahoda. Díky moc. Díky taky, naschle, ahoj. Fotbalu zdar. Ondřej, bylo to opět krásné a děkujeme i všem, kdo to s námi vydrželi tu hodinku a půl. Mějte krásný týden a opět po víkendu na značkách. A ještě připomenu, co říkal David ohledně té přípravy české ženské reprezentace proti Maroku. Nezapomeňte příští čtvrtek 6. dubna od 20 hodin a 25 minut na ČT Sport Plus. A my se na vás budeme s Pavlem těšit už v tradiční čas, příští pondělí zase dopoledne. Do té doby nás najdete na webu fotbalfokus.cz, ve všech podcastových aplikacích, na YouTube, Spotify a pokud vám to vaše časové možnosti nebo počasí dovolí, tak vyražte na fotbal. Mějte se krásně.